Ahoj lidi, vítám se do vašeho videa o vybavení do přírody. Dneska bych vám chtěl ukázat své karimatky. Idea byla taková, původní idea, že bych chtěl udělat recenzi, ukázku této karimatky od Flextail. Jo? Docela vlastně moje poslední karimatka, o který jsem si teda hodně sliboval, ale našel jsem o ní málo informací. No a nakonec jsem si říkal, že to zasadím do kontextu a ukážu vám vlastně všechny své karimatky, které jsem používal, a ve zkratce řeknu prostě jejich plusy, mínusy a k čemu si myslím, že jsou dobrý. No a ono to možná bude trošičku delší video, takže do popisku dám takový ty časové značky, abyste si mohli prokliknout rovnou třeba na konkrétní karimatku, která vás zajímá. Tak to začnu od základu. Asi moje první karimatka, kterou jsem používal, nebo na který jsem spal, tak byla Alumatka. Alumatka prostě není karimatka, na který budete spát jako takový, jo, můžete to samozřejmě zkusit. Alumatka se hodí na nějaký vrstvení karimatek, případně když chcete zvýšit tepelný komfort, tepelný odpor té karimatky, případně si chcete uchránit svoji třeba nafukovací karimatku proti propíchnutí. Jo, ale zase je to univerzálně použitelný, můžete na ní sedět a vlastně je to asi jako nejlehčí karimatka, v úzovkách karimatka, kterou můžete sebou brát. Takže ne úplně na spaní, ale jako takový doplněk a univerzálně. Já je třeba ty Alumatky používám, dneska pořád mám velkou, můžete sehnat všechny možné rozměry, je to fakt extrémně levný. Mám velkou 2x2 metry a dám ji vlastně na spodek velkého stanu, kde kempujem s rodinou, a vím, že prostě děti, když se tam budou mlít jako ve spaní, že jo, tak prostě neskončí na holý zemi. Jo. Ta karimatka a Alumatka, když je prostě v tom velkém kusu, tak se nikdy neschrne, a vlastně když ji máte o trošku větší než dno toho stanu, tak ji můžete i jakoby zahnout ty boky a prostě ty děti nebudou nikdy ležet na zemi. Takže to je třeba takový využití Alumatky, ale obecně zvýšení teplního komfortu. Jo. Máte karimatku, která není úplně určená na danou teplotu, tak si prostě vezmete ještě tu Alumatku jako pojistku. Zkoušel jsem třeba na balkóně, v zimě, když bylo 5 stupňů, na balkóně bylo 5 stupňů, dal jsem si ji na zem, na dlaždice, postavil jsem se na tu Alumatku a prostě hned mi byl chlad, hned jsem cítil chlad zimu od spoda, jo. Takže ta Alumatka jako není všespásná a obecně jako ten teplný odpor dělá ta síla. Ta síla dělá zároveň ten jako komfort toho ležení, což je jako druhý aspekt, druhý podstatný aspekt, který vy od karimatky chcete. Ale to je jedno, na Alumatku nedám dopustit, ale ležet na ní se jako takový nedá. Pak pěnový karimatky. Tohle to je Eva pěna, která má zároveň tu reflexní folii. Zase trošičku to zvedne teplný komfort, ale obecně ty pěnové karimatky, Alumatky, tak mají jako takový sami o sobě, mají ten teplný odpor kolem jedný, maximálně dvou. Jo. Nějaký lepší karimatky, pěnové karimatky mají kolem dvou, což je tak jako jaro, léto, třísezónní, ale chcete, aby měla třeba ten teplný odpor 4. Jo. Takže asi s hodně dobrýma se v nule dá spát, ale už bych jako jim nevěřil pod nulu. Každopádně, nevím, tohle to jsou prostě letní karimatky. Jo, hodně tenká Eva pěna, která je zase lehká. Někdo na tom asi v nouzi jako spí, dá se na to spát, když máte nějaký měkký podloží. V létě vám ten teplný komfort zajistí. Nezajistí vám komfort na spaní, aspoň teda ne pro mě. Jo. Beru to teda v rychlosti. Třetí, vlastně už docela často vidím, nebo možná většinou vidím, když někdo jde s batohem, takže má na zádech nějaký typ klasický karimatky. Jo, tohle to bylo jako klasická pěnová karimatka, když tahle je zase zimní varianta, otázka do jaký míry zimní, má vlastně z obou stran se reflexní vrstvu. Že jo. Už je to hodně pevný materiál, nebo jako mnohem pevnější materiál než ta Eva pěna, je to teda ale zase i o dost těžší, váží to asi kolem 400 gramů, když to ta Eva pěna váží asi kolem přes 100 gramů. Jo, takže tohle prostě už je váha jako normálních nafukovacích karimatek. A pak je teda otázka, jestli má cenu jako brát prostě takovouhle velkou, takovýhle velký balík pěnový karimatky, anebo si prostě vzít nějaký poloviční, třetinový balíček nafukovací karimatky. No, dobrý, k tomu se ale dostanu. Takže prostě tyhle ty karimatky pořád lidi berou, a proč je asi berou? No, za prvý, že jim stačí ten tepelný komfort. Možná jsou ty lepší i třísezónní.
nevím, jestli jim stačí ten komfort jako na ležení na zemi, ale zase jako když jdete spát prostě jednou za rok někde v létě, tak vám asi takováhle harmonika stačí. Je to jednoduchý, natáhnete, lehnete si, spíte, můžete si prostě lehnout na trávě, nemusíte nafukovat a nemusíte se bát, že to propíchnete, je to prostě nezničitelný. Takže to je asi důvod, proč prostě uvažovat o té pěnové karimatce. Co se týče pohodlnosti, tak ale jako za mě to cesta není. Rozdíl je samozřejmě, když spíte na zemi, na travičce nebo na mechu, tam máte takovouhle karimatku, tak jste asi relativně v pohodě, ale jakmile si máte lehnout nějakou lavici a pod sebe si dát karimatku, tak to je prostě, kdybyste, já nevím, prostě jak kdybyste ji tam neměli. Jo? Takže jakoby za mě teda já úplně nejsem, úplně nepreferuju tyhle ty karimatky, no ale jo, jo, prostě je to na vás. Neskoušel jsem ji v hamace, budu teda mluvit o ležení v hamace i jako ve stanu, samozřejmě se to docela liší, ale zkoušel jsem obojí s většinou těch karimatek. Neskoušel jsem tuhle, tu jsem neskoušel v hamace, ale vím o lidech, kteří prostě pěnovou karimatku do hamaky berou a tam jde jenom o ten teplný odpor, jo? Tam o ten komfort moc nejde. Co jsem si třeba zkoušel lehnout na pěnovou karimatku v hamace, tak ono se vám to jakoby hodně prohne, hodně skroutí, tak jak vy jako nechcete úplně, si vám to může i sešikmit. No jako mě to nedělá dobrotu. Jo. Klidně, jestli máte zkušenost se spaním na pěnový karimatce v hamace, tak mi napište ten tip, protože by mě to docela zajímalo. Jo. Beru to jako alternativu. Pak jsou samonafukovací karimatky. To tady nemám. Používal jsem je, to vlastně většinou je to jako dost tenčí než tyhle ty nafukovací karimatky. Jo. Máte tak třeba jako 2, maximálně 3 centiáky. I když vlastně jako pořádně nevím, dlouho jsem se tím nezabýval, protože oni jsou obecně těžší. Ale je to taky možnost, vám zdaleka nebudou fungovat, jakože ji prostě položíte, ona se sama nafoukne a je to hotový, vždycky musíte jako dofouknout pusou. Co jsem zjišťoval, tak jsou prostě vždycky těžší, tak proto jsem jako po nich úplně nesahal, jinak bych je samozřejmě zvažoval. Jo. Další věc je ten tepelný odpor, kde je vlastně u těch jako dražších, což je lepší, což je třeba tady ta žlutá od Thermarestu, tak vy tam dosáhnete jako docela vysokého toho tepelného odporu, když to prostě u nějaký ty tenčí samonafokovací nedosáhnete. Jo, takže proto jsem je neřešil, nemám je tady, ale jako alternativa, řekl bych, co se týče pohodlnosti, tak mezi stupeň prostě ty pěnovky a nějaký ty lepší nafukovací, tak jsou ty samonafukovací, ale tam mi určitě napište svou zkušenost a případně jakou mi doporučujete, protože třeba manželka s těma samonafukovacíma měla jako dobrý zkušenosti a říká, že by si ji docela pořídila. No a teďka přejdu teda k těm nafukovacím, který používám já nejčastěji, jak do hamaky, tak na spaní na zemi, tak jsou to, a začnu od těch nejlevnějších, no prostě od té úplně nejvíc obyč. Já mám teda ještě další, třeba asi za 400 korun zisku. Jsou to prostě takový ty obyčejný typy, které jsou relativně tenký, jako do 5 cm, jsou levný, jakože třeba kolem 500 nebo i třeba do 1000, ale fakt za 400 zisku jsem sehnal. A oni jsou dělaný tak, že mají vlastně tady takový chladný místa, že jsou prostě spojený takhle, prostě je to prostě přilepený skrz. Jo. Oni se většinou trošku kroutí, když je nafouknete, stejně jako tady ta malinká. A jaký je tam problém? Takže vy vždycky nějakým způsobem promáčknete, ne že by se poškodila, ale prostě jakoby, když zatlačíte, tak se dostanete na zem, jo? I když ji nafouknete hodně. Pak samozřejmě, čím jste lehčí, tak tím je to asi jako menší problém, ale sná se promáčknou a když se karimatka promáčkne, tak vlastně ztrácí ten tepelný odpor. Takže oni ho v zásadě v základu nemají moc jako slavnej, nevím, typu abych třeba kolem 2, ale pak když vy vlastně si lehnete bokem a kyčlema prostě tlačíte jakoby na to jedno místo, ramenama na to druhé místo, promáčknete až na zem, tak tam prostě potom máte to chladné místo. Takže jakoby za mě ty obyč, tenký, ty jednoduché konstrukce karimatky, tak nejsou prostě tak pohodlní, nemají takový teplný komfort. Možný řešení je si prostě pod ní nebo nad ní, to už je asi na vyzkoušení, dát alumatku, jo, případně evapěnu. Zvýšíte teplný komfort a zvýšíte i ten komfort ležení. No zase takováhle je jako relativně lehká, což je prostě velký plus, jo, ale samozřejmě tohle to prostě není, zdaleka to není třísezónní karimatka. To byl spíš takový experiment do hamaky. Tak
přijdu k takovým trošku serióznějším už karimatkám. Tohle je, pořád je to relativně levná čína, asi myslím, že do 2000 byla. Měla by být jako zateplená s nějakým tím vyšším odporem, tepelným odporem. Jo, myslím kolem 5-6. Oni v těch karimatkách to zajišťují ten tepelný odpor jako dvěma způsobama. Buď že do té struktury nebo někam prostě doprostřed, oni vloží další vrstvu nebo vrstvy reflexních folií. Případně tam vloží nějakou vatu nebo pěnu, která se teda při tom vyfouknutí jakoby zmáčkne, ale při tom nafouknutí ona nabide a vytvoří to jakoby nějaký odrazový komory nebo komory, ve kterých se může udržovat ten vzduch. Případně teda ty komory už jsou jako součástí v rámci té struktury té karimatky, což je třeba u toho termarestu, ono to není vidět, ale když se podíváte nějaký obrázek, jak oni jsou konstruovaný, tak jsou prostě takhle ty komory vevnitř na sebe napojovaný. A za mě je to vždycky plus, jakoby čím víc těch komor, čím jsou hustší, tak tím je menší šance, že tu karimatku promáčknete a za prvý prostě udržíte ten její základní teplný odpor a i to spaní je na ní komfortnější. Jo, takže za mě taková obyč, která prostě má tu sílu třeba 5 cm, nemá ty chladný místa jako tahle, i když na první pohled se může zdát, že jsou jako stejný, že jsou stejný konstrukce, taky tam mají ty čuplíky, ale tady ta prostě má jakoby tu sílu jako podél v celý té konstrukci, no, nebudu se rozkecávat. Každopádně, tady ta se mnohem s nás promáčkne, prosedne, než ty termalisty, než ty bohužel teda drahý termalisty, takže přejdu asi k ním. Tak, moje oblíbená tady termalist Iberlite, jo, tady, když takhle ji vezmu a takhle s ní zahybu, jo, tak je vidět, že ona vlastně do jaký míry ona jako drží ten tvár, jo. A že vlastně můžu to zkusit takhle jako zmáčknout. Jo, ona je prostě jako tuhá, rigidní, jo, takhle to prostě promačkávám. To se mi třeba líbí v hamace, že ona mi tu hamaku vyrovnává to přirozené prohnutí té hamaky, takže třeba v hamace nejsem tolik prohnutý, jako bych byl bez karimatky nebo s nějakou karimatkou, která se přizpůsobí té hamace. Což v zásadě nemusí být jako špatný, když se vám ta karimatka vyloženě přizpůsobí té hamace, ale jako pocitově to na mě působí dobře. Jo? Fakt se prostě neprosedne nebo neprosedne se zdaleka, tak snadno. Jo? Fakt teďka jako na ten stisk tvoří ten silný odpor a to je super. Ona se zároveň pomalej vyfukuje, jo? Jak prostě jsou tam ty komory, tak jak ten vzduch se postupně vytlačuje, nebo musí vytlačit přes ty komory, tak to jde jako pomalu, jo? Na rozdíl prostě od týhle tý, která je jako vyfouknutá hned. Takže za mě nejlehčí karimatka, zároveň bonus, že ona je hodně široká. Já jsem si tady vzal metr, abych vám to řekl. Ona je v tom nafouknutém stavu, v tom nejširším místě, asi 63 cm široká. Jo. Za mě je to ideál. A mám fakt úzký ramena, jsem hubenej, ale stejně prostě ocením tuto extra širokou verzi. Zároveň, co je teda dobrý, a nikdy jsem neměl problém, a u ostatních trošku, jo, takže ona je zase extra dlouhá, má 195 cm, takhle nafouknutá. Zase nikdy jsem neměl pocit, že bych jako z ní sjížděl, nebo že bych mě nohy koukaly přes tu karimatku, přestože mám relativně jenom 178, jo, 178, 195 je naddimenzovaná, ale ono je vždycky lepší, i když jste prostě menší postavy, tak mít tu karimatku jako větší. Jo, hodně si zvažte, jestli chcete tu menší, kdy ušetříte váhu, tu uší, kdy ušetříte váhu, anebo prostě si přidáte těch 100 gramů, 150, 200 gramů, ale máte prostě pohodlnou, univerzální, velkou, dlouhou karimatku. Takže tady u této jsem možná nechtěně jako udělal dobrý krok, že jsem ji vzal v té jako extra dlouhý a extra široký verzi. Jo? Připomínám 63 cm na šířku. Tady už jsem zase tak prozíravej nebyl, a pořídil jsem si užší verzi. Jo. Když to takhle dám, jsem takhle relativně na stejnou, jo, tak je vidět, že tady to je prostě minimálně o 10 cm užší. Je to Termarest Neo Air Next, jako druhá generace. A to je teda úzká, jenom 50
v nafouknutém stavu asi 53 cm. To je fakt hodně málo, jo. Když spím na ní na boku, na zemi, tak mi kouká mi trošku jak zadek, tak kolena, jo, prostě přesahuje zadek, kolena, jo, dá se to, ale na zemi je to ještě dobrý, ale když to dáte do hamaky, tak už je to hodně úzký, protože v té hamace se ta karimatka vždycky trošku jakoby prohne, že jo, vytvoruje takhle podle těla, no a tím pádem se zase trochu jako zmenší, že jo, a v hamace máte problém, že se pak třeba dotýkáte těch boků té hamaky, když máte zimu, nebo když je venku zima, tak se dotýkáte prostě chladných boků hamaky. Takže ta karimatka potom trošku postrádá smysl. Navíc z úzký karimatky v hamace máte jakoby tendence padat. Jo? Nevím teďka, jak to úplně vysvětlit, ale prostě jo, jako tady to je skoro, nechci říct noční můra, ale když to zveličím, tak je to trošku jako noční můra na ní spát v hamace. Když to tady to je úplně jako pohoda a nejlepší karimatka do hamaky, co teďka jako mám. Tak. Takže ono je teda zároveň i pevnější, je to i jiný materiál, je to odolnější materiál. Ještě k té Iberlite řeknu, jako tom jediná možná nevýhoda je, že ona je, myslím, z 15D-čkovýho nylonu, to je prostě ten materiál, s kterým mám jako normálně ty plachty. A fakt se bojím, že ji jako propíchnu, že ji snadno propíchnu, což ona se prostě z recenzí jsem pochopil, že ona se propíchnu dá. A co se ještě stává, myslím si, že mně se to stalo tady v týhletý, jako tady ta boule si myslím, že tam prostě bejt nemá, jo? Že ono se u týhletý karimatky, u toho Iberlite stává to, že ty sváry, jak jsou tady, takže jakoby oni vevnitř povolí, ne že by to prasklo nebo bouchlo, ale prostě se to tady jakoby provalí, jo, se vám tady udělá taková bublina. A to je prostě běžný nešvar těch Iberlite karimatek, těch jako konkrétní, toho konkrétního typu. Já jsem asi na ní docela lehkej, 60 kg, takže mě se to jako nestalo, ale jsem prostě opatrný, abych si třeba na ní sedal jako opatrně. Dobrý, ale jasný, za mě prostě dobrá. Dobrá, velká, široká, ultralehká, co víc si přát. Iberlite. Pořídil jsem ji na spání v zimě na zemi. Vlastně jsem ji využil jenom jednou, nebo teda X-term. Využil jsem ji jenom jednou, pořád je docela lehká, myslím nějakých 400 gramů. Pevnější, odolnější, je asi i trošku tlustší. Spí se na ní dobře, až na to teda, že mi teda ty kolena a zadek prostě kouká. No, víc asi k ní vyjadřovat nebudu. Je to prostě moje alternativa k týhletý na zimu. Jo? Tahle ta beru jakože třísezónní na hraně. A tady ta 100% zimní a do extrému, jakože třeba minus 10 stupňů a níž, tak oni mají ještě takovou šedou verzi karimatky Thermarest. A když bych ji sehnal se slevou, tak bych si ji asi pořídil a pořídil bych si zase tu širší verzi, protože když už jí teda budu tahat jako jednou, dvakrát jako do roka, tak ať se prostě na ní pohodlně vyspím. A ono taky v zimě je dobrý, když vám není dobrý, když vám prostě ty ruce třeba padají jako z té karimatky na zem, že jo. Tak. No ale to přejdu teda od toho Thermarestu tady k konečně k té, kterou jsem chtěl teda původně recenzovat, tak je tady ta Flextail. Velká výhoda, ona je prostě tlustá. A já jsem si ji pořizoval do hamaky, ale zjistil jsem teda po jednom vyzkoušení, že do hamaky fakt není vhodná. Ona, přestože jakoby vypadá docela tuze, jo, a vypadá, že jakoby ta podélná struktura bude odolnější než tyhle ty Thermaresty, tak prostě není. Jo, ona v té hamace se jakoby hodně bortí, tím, jak má prostě ty komory jednoduchý, jo, to jsou prostě jednoduchý komory a vevnitř je právě nějaká reflexní vata, nevím přesně složení, ale je tam vidět, že prostě je tam nějaká výplň, která ale bohužel teda nejde do těch postranních komor, jo, jenom jakoby pod tělem, což je zase trošku škoda. Nevím, jak to úplně bude fungovat v zimě, ale jako věřím tomu, že to třeba bude ekvivalent týhletý žlutý. Hamace teda nefungovala, takže do hamaky ji určitě nedoporučuju. Ona na dílku je zase jako akorát, ale i do té hamaky je potřeba trošku širší. Jo. Na dílku je 182, takže jako pro mě asi jako jen tak akorát na to ležení.
Na šířku je OK, na šířku má asi necelých 60, ale prostě se skroutí. Co jsem ale vyzkoušel a myslel jsem si to, a je to dobrý, taky dobrá na spaní na zemi a myslím si, že je lepší než ten Evolight nebo než ten, prostě obecně než tyhle ty termarestky. Je to z toho důvodu, nebo jako je to ze dvou důvodů, že je docela vysoká, je teda měkčí než termarestky, ale vy se do ní jakoby víc zaboříte, ale neproboříte se až jako dolů, že? Až jako na podlahu, až jako na zem. To znamená, ona se vám jakoby víc přizpůsobí se tomu tělu, ale pořád dělá ještě tu oporu. A plus, jak je tady vidět, že ty boky jsou jakoby trošičku vyvýšenější, jo? Jsou silnější než prostě tady tenhle ten prostředek, tak vy ani nemáte tendence z ní jakoby se skutálet. Jo? Trošku se mě obavit tady z tohle toho, z těch jakoby trubek, na kterých vy vlastně budete spát. A jako ne, vy to vlastně jako ve spaní ani nevnímáte a jako nejste z toho nějak omačkaný. Takže jako hodně velký rozdíl to nebyl mezi spaním na Thermalist a nebo i tenhle ten. Zkoušel jsem to já pod stanem, zkoušela to manželka, jo, byli jsme teďka na rodinný dovolený, tak jsme si to vystřídali. A o něco prostě lepší, komfortnější spaní je právě na týhletý. Nevýhody, ale, a to je vlastně stejná nevýhoda, nebo stejná nevýhoda jako tady na týhletý a prostě obecně jako na těch levnějších, tak je ten ventil, který je prostě obyč. Jo, takový ten obyč, to otevřete, nafukujete, takhle to je zpětný, že když to otevřete, tak se vám to nevyfoukne. Je to zpětný ventil, když otevřete takhle i tu druhou část, tak se vám jako nafoukne. Druhá nevýhoda této karimatky je, že ona jak má tu výplň vevnitř, nějakou vatu, jo, na omak to je prostě jakoby nějaká vata, takže je i to větší balík potom jakoby srolování, potom zbalení. Tak a ještě bych na závěr chtěl udělat jednu poznámku, měl jsem vlastně dvě karimatky od Climitu, Climit Static V, jedna byla insulated jako zateplená, druhá byla obyč. A ty byly, oni nebyly špatný, ale potom jsem si pořídil termarestky, tak jsem se jich zbavil. Nebyly špatný do hamaky a v zásadě nebyly ani špatný jako na spaní na zemi, ale oni měli tu strukturu právě takovou s, no, je blbý to přirovnávat k týhletý jako úplně obyč, jo? Ale prostě měli strukturu takovou, že tam měli opravdu chladný místa. Chladný místa, pak jakoby takový velký, větší tubusy, takže ono pohodlně to prostě bylo určitě něco mezi jako termarestem a touhletou jako obyč. V hamace ale dobrý, protože oni byli široký a dlouhý, přizpůsobili si té hamace, ale zároveň jako ty tubusy dělali oporu, takže jako v hamace to prostě vůbec nebylo špatný. Climit, Static, V. Já potom, když jsem scháněl nějaký jako zimní, zateplený, tak jsem se jich zbavil, jo, pořídil jsem tenhle ten termarest, zase abych neměl úplně všechny karimatky na světě, to znamená, až si budu pořizovat třeba tu zimní, ultrazimní termarestku, tak se zase nějaký zbavím. No každopádně tohle jsem chtěl říct, jo, že oni jsou to jako docela levný karimatky a v zásadě nejsou špatný, pokud je chcete používat třeba tři sezóně. No napište mi váš tip na dobrou karimatku, protože nějaký třeba ty Nemo jsem nikdy neskoušel a vlastně bych chtěl sehnat nějakou hodně pohodlnou karimatku na spaní na zemi, protože vyspat se v hamace pohodlně to není v zásadě zas takový problém, ale vyspat se pohodlně na zemi mi přijde větší, aspoň teda pro mě. Díky za shlídnutí a že se dalšího videa. Mějte se. Ahoj.